Milí stárnoucí, vítejte na dnešním kole doma. Dnes společně zakončíme letos, bohužel, tak krátké vánoční období. Jako první se vám představí skolička, která je už připravena a moc se těší. Vy si neváhejte vzít české a polské kancionáry nebo si otevřít své moderní aplikace, abychom společně mohli vytvořit velký sbor, který bude chválit narozené dítě v měsíci. Tak můžeme začít. Nech toho tyhle ty holčičí řeči mám opravdu rád.
Chtěli byste vědět, co bych vám ráda řekla? Ano, ano, povídej. Řekni nám něco. Víte, dlouhou dobu jsem ležela u Matouše na půdě vedle vánočních ozdob. A jak tam vedle nich leží, říkám si, že lidé často ani neví, proč se Vánoce slaví. A protože já to vím moc dobře, dnes vám to ráda povím. Dobře poslouchejte. Thank you.
vzala její doplněk a položila do jeslí, protože se pro ně nenašlo místo pod střechou. Ježíš se narodil v judské Betlémě, když vládl král Herodes. V té době se v zemi objevili mudrci z východu a ptali se, kde je ten právě narozený král Židů? Chceme se mu poklonit. Když to Herodes uslyšel, znepokojilo ho to. Nechal svolat všechny velekněze a učitele zákona a vyptával se jich, kde se měl ten spasitel narodit. Odpověděli mu, že podle slov proroka se to mělo stát v judském Betlémě. Herodes tajně povolal mudrce a vyptával se jich, co o tom vědí. Potom je poslal do Betléma se slovy. Jděte a pátrejte po tom dítěti. Jakmile ho naleznete, vraťte se ke mně a oznámte mi to, abych se mu mohl i já poklonit. Ve skutečnosti ovšem usiloval o to, nového krále zabít. Když mudrci krále vyslechli, dali se na cestu. A hle, hvězda zářila nad místem, kde se Ježíš narodil. Thank you.
Nalezněte děťátko položené do jeslí, sláva na výsostech vahu a na zemi pokoj lidem dobré vůle. Co to mělo znamenat? Sám nevím. Mluvili o spasiteli, na kterého už náš národ tak dlouho čeká. Spasiteli? Tak na co to ještě čekáme? Pojďme se mu rychle poklonit. Ano, ano, pojď. Thank you.
pohádka, která mě oslovila, zazněla na půlnoční. Dovolím si ji připomenout, ta o vlkovi, který se přiblížil k vrchlanské stáji a chtěl ublížit dítěti. Jeho příchodu si nikdo nevšiml, pouze dítě. To na vlkovi spočinulo svým pohledem. Vlk měl k nám do kořán otevřenou a jazyk mu hladově vysel ven. Snadná kořist, pomyslel si, a mlsně si olizoval k plamu. Nahýbal se ke schopu. V tom si jej ale jemně a láskyplně dotknula ruka dítěte. Ježíše, poprvé někdo pohladil jeho odpornou srst plnou stropu. Hlasem, který vlk v životě nezaslechl, malý Ježíš řekl, vlku, mám tě rád. A s láskou na něj pohleděl. Tu se stalo něco nepředstavitelného. V tmavé betlémské stáji rastla vlková kůže a z ní vystoupil člověk. Skutečný člověk. Tak, jak jej Bůh na počátku zamýšlel. Člověk údivu kletl na koleno. Líbal Ježíšovi ruce a klaněl se mu. Pak opustil stáj, stejně tiše, jako před chvilkou přišel. Ale jeho život se nedobro změnil. Zrozená láska mění svět, mění naše okolí, mění nás samotné. Nechme se tedy proměnit, jedině Bůh může vykonat zázrak. Thank you.
Oh,
Thank you.
Slyšeli mnohokrát. Zdálo se mi, že mě už nic nemůže překvapit, a přesto se tak stalo. Pomyslně se připojíme k pastýřům, kteří přišli k narozenému dítěti. Setkali se s ním, mohli obdarovat potřebnou rodinu svou blízkostí, viděli světlo. Oni sami, spodina společnosti, byli obdarováni výsadou vidět Boha v jeslích jako první. I my jsme Boha poznali možná dříve, než mnozí z našich současníků. To neznamená, že jsme lepší, ale dostali jsme od Pána onu výsadu pastýří. Setkat se s ním dříve než ostatní. Co však pastýři učinili, nenechali si prožitek toho setkání pro sebe. Dali se do pohybu, vrátili se zpět a ovšem vypravovali. Takže všichni, kteří to slyšeli, podívili se tomu, co jim vyprávěli. A tak nyní tu zprávu pojďme vyspívat.
Thank you.
Ano, jich hodně, to je úžasné. A já myslím, že jich máme schovaných ještě někde víc, akorát nepřišli před nás dneska, ale to nevadí, protože oni jsou zřejmě unavení po včerejším dní, jelikož někteří až 14 kilometrů, prosím, naběhali a nachodili. A to je opravdu úctyhodné, i vzhledem počasí. A já se zeptám teda, kolik těch skupinek máme ve hře? Máme všem. Jako já mám výborné zprávy, protože v loňských 11 skupinách jsme se dorostli na úžasných 13. A v Karviné teď naši pevnosti kolegu je okolo 50 lidí. Tak to je úžasné. A já bych se ráda zeptala, jestli mi někdo prosím odpoví, co vás na Tříkrálové sbírce nejvíc baví těch lidí. Tak těší mě, že můžeme pozdravit lidi, popřát jim v novém roce, podělit se o radost. Ještě někdo chce něco říct? Co vám dělá radost na Tříkrálové sbírce? Tak mně se vždycky líbí, že ti lidi na nás už čekají a vždycky jsou pak strašně šťastní, že nás vidí. A ten úsměv je vidět na jejich tváři a koukají to z očí, že jsou úplně šťastní, že je, vy jste tady přišli, tak to bylo to krásné. A Petře, co ty bys nám řekl jako takové povzbuzení pro ty, kteří třeba ještě nekoledují, protože ono se to nezda, Karviná je velká a všechna místa určitě nemáme obsazená. Komu bys tak povídl? No, vlastně zkušenosti mohu říct, že já jsem třeba několik let jsem uvažoval nad tím, jako že bych chodil a vždycky jsem našel nějaký důvod, proč jsem to odložil. Až jednou teda jsem se rozhýbal. Přehrál jsem děti a vykročil jsem a od té doby toho nejtoho, když to je časově náročné, tak ty pozitivní ženy, které se nám dostaly jako chodníků, od dětí zpět, převážit ty negativní věci, jo, třeba jde o čas, jo, protože dneska s časem vždycky nějak soupeříme všichni a máme ho málo. Já bych tím to chtěl vyzvat všechny, kteří třeba nějak uvažují, že by někdy chtěli jít, ale ještě si nejsou jistí, tak nebojte se, to zvládnete a budete mít potom velmi dobré vedový pocit u srdíčka tady v této činnosti. A já bych chtěl, jestli můžu jako vzběhnout všechny děti, protože to mám mluvit na srdci. Já jsem vám chtěl poděkovat za váš čas, který jste se rozhodli dát, abyste ho mohli využít pro sebe nebo nějak různě. A vy jste se rozhodli jít do ulic a zvěstovat lidem tu zprávu na narození Ježíše Krista. A já si myslím, že opravdu vás můžeme nazývat pravými králi této doby. Já vám za to moc děkuji. Vážně jsou to rodiče nebo někdo starší 18 nebo 15 let. Také bych chtěl poděkovat schůličce, schůle a spolu za vaši úžasnou každoroční podporu, kterou dáváte Tříkrálové sbírce. Moc za to děkujeme, je to úžasná propagace. Také bych chtěl poděkovat všem lidem, kteří nás tak jako s ochotou přijímáte, s úsměvem na rtu a děláte nám to milejšímu. A v neposlední radě bych chtěl poděkovat panu faráři, našemu panu faráři Martinovi, který nám vychází vstříc a podporuje nás. Děkuji. Zakončila tady ten náš kousek vstupní. Mě oslovila slova Marka Orková, kterého možná někteří sledujete na různě, to teď prostě běží Tříkrálová sbírka na Facebooku. A mně se strašně líbil jeho výrok, že národ bude bohatý, když se dokáže postarat o své chudé, národ bude zdravý, když se dokáže postarat o své mocné. A dávat je lepší, než dostávat. To je právě kouzlo Vánoc, které zažíváme. A proto děkujeme moc. A kdyby ještě někdo chtěl přispět na Tříkrálovou sbírku, tak potom po skončení koledování tady v Betlémě našem úžasném budou se na vás čekat malí Tříkrálové, kde můžete dát nějaký příspěvek. Děkujeme moc.
budov pevná, stan bliska oglądasz je i myślisz, dlaczego szczęście spotka dziś właśnie mnie. Nad głową tęgle gwiazd widzę nią twarz i słyszę muzykę nieba. To stan obietnica spełnia się.
nemá smysl říkat, už ty v Česku řekli, přece jenom takové pozvání, protože sice dneškem končí vánoční doba, ale Kristus se může rodit v našem životě každý den. Tak já to přeju každému z nás, aby opravdu ta radost z narozeného Krista i z narozeného Krista v našich vztazích by stále byla přítomná. A k tomu taky přijdeme na závěr požehnání. Velké vám pracovníme všem slovám dědů, kteří nám zprostředkovali tedy krásné odpoledne. Pán s vámi. Požehnej vás všemohoucí Otec, Syn i Duch Svatý. Amen. Jděte ve jménu Pána. Amen.